Jsem zvědavá, že se zase Bauhaus fláká. Samý aikido. A pak je to Novákova. Tohle v hospodě jsem je viděl, ale až přijdou, teda až přijde. S Novákovou pokecám, ale Bauhaus bude do komory. Jako vždycky. Bez předu, aby neubližoval. Něžným bytostem. Já mám tady kraj chleba na rybičky. Aby se moc nenadřel, nenakousal. A on je na mě takovej zlej. Bohuži, pámu to vidí. Normálně čekám s válečkem, no ne. Já jsem takový... Miláčku! Chleba. Dělá se ti rybu. Mě se skákal. No, Mariáček, listčel. Já se o tebe tak starám. Já vím. Pojď, já se to jednou splátním. Pauzy. Víš se. Pauzy, ty starý. Rozumě. Pamouši.